Takže čau lidi, vítejte u takového nového videa, vlastně dalo by se říct, že takového menšího tutoriálu. Dneska si ukážeme, jak stáhnout a nainstalovat hru Assassin's Creed Brotherhood. Já už to normálně hraju, mám to stáhlý a nainstalovaný. Takže úplně jako první věc, kterou musíte mít, je takzvaný uTorrent.cz, no prostě uTorrent. Jestli znáte prostě torrenty, takhle to vypadá, já si ho tady jenom zapnu. Já to udělám přes všechny programy. Protože netuším, kam jsem si ho hodil. Blablabla, kde je? Tady. Zapneme si uTorrent. Takhle ten uTorrent vypadá, víte, já tady mám na to už stáhlý. Tak, stáhnete si tady tu věc, to nainstalujete a otevře se vám vlastně takováhle tabulka, kde nic nebudete mít. Jako druhý si otevřete normálně Google a napíšete Assassin's Creed Brotherhood torrent a vlastně vám vyjede tady to už mám tady předpřipravený takovýto torrent. To kliknete vlastně stáhnout, tady napíšete kód na klasicky ulož to, dáte uložit, třeba, to je jedno, kam to stahujete. Poté to se vám stáhne takovýto soubor, to jednoduše spustíte a začne se vám stahovat taková ta věc. Je to ISO soubor, který si vlastně zvolíte, kam ho chcete stáhnout. Já se stahuji do místního disku D. Máte taková, nainstaluje se vám vlastně, nebo tady to se spustí klasický instalátor, to klasicky nainstalujete. Udělá se vám tady taková ta složka, to si tak vyberete, kam to chcete nainstalovat, já to mám zase v Dčku. A tady ty soubory tam máte. Tady ty dva normální klasicky, takže když máte originálku, která vám funguje, tak to stačí vlastně nechat tak. Jestli nemáte originálku a chcete to mít cracklý, tak si taky logicky musíte stáhnout crack. A crack vypadá asi nějak takto. Assassin's Creed Brotherhood, ne, počkat, tady. Assassin's Creed Brotherhood crack only Skydraw. Crack se normálně stáhne klasicky a stáhnou se vám takovéto soubory. Když to normálně klasicky stáhneme, je to prostě RAR, taky k tomu potřebujete RAR, že jo? Všechno budete mít v popisku videa. Mně se stahuje trošku chvíli, takže to je jedno. WinRAR stáhnete klasicky, když dáte Google, WinRAR a stáhnete ho třeba na tomhle. Úplně jedno. Nemusíte mít originálku, protože WinRAR je takovej dobrý, že se ho nemusíte kupovat. Samozřejmě, kdybych si ho musel kupovat, tak si ho cracknu. Čekáme, než se mi to stáhne. Fajn, to bude nějakou chvíli trvat, takže zatím. Takže to pozastavím a spustíme to, až se mi to stáhne. Fajn, tak už to mám přesně teď stáhlý. Stáhne se vám takovýto soubor, když máte ten WinRAR teda. Křížkujete. A máte tady 3 soubory. To si extrahujete. To znamená, že to prostě přesunete někam třeba na plochu nebo do složky, to je jedno. Taky se to dá dělat ještě trošku jiným způsobem. Že kliknete na to, myslím, tady na to a tady vyberete, kam to chcete, třeba na plochu. Dáte OK. Tady to už si můžeme vypnout a tady ty 3 soubory si dám takhle stáhnout. Tady ten můžeme zahodit, to je nepotřebujeme. A tady máme tady ty dva. To normálně přetáhneme do té složky a crackne se nám to. Já už to mám cracklý, takže já už to dělat nebudu. Fajn, takže to bychom měli
To bychom to měli ukázaný. Všechno budete mít v popisku videa, jak uTorrent, tak Crack, tak i Assassin's Creed, tak i WinRAR vám tam teda hodím pro jistotu. Jestli se vám tady to video líbilo a jestli vám když už tak pomohlo, tak klikněte na palec nahoru a třeba sdílejte, aby vám to, nebo to pošlete svým kamarádům, aby to pomohlo i jim. Napište třeba nějaký pozitivní komentář, nebo i negativní, když se vám to teda nelíbí, nebo když jste tam s něčím nespokojený, nebo něco takového. Tak klikněte na dislike, ale napište k tomu důvod, proč jste klikli na ten dislike. Byl bych vám za to moc vděčný. Co bych ještě k tomu dodal, když si to shrneme, takže jsme se teďko naučili, jak ukázali jsme si program uTorrent, čemu slouží, co se dá do něj stahovat, hry se dají do něj stahovat, písničky, všechno možný, co je mám velkou tu, rychlostí velkou docela, třeba za hoďku máte stáhli, jak jste věděli, třeba 7,5 GB nebo i dřív, máte podle rychlost netu a podle velikost kompu. Pak jsme si ukázali, jak stáhnout Assassin's Creed, jak ho cracknout a jak ho nainstalovat. Asi všechno, co bych vám k tomu řekl, takže uvidíme se u dalšího videa, tutoriálu, vlogu. Čus bus autobus, dávejte lajky, odběry. Čau čau.